Ahoj Freak, zdraví vás Defy u 18. části Let's Play na hru Tomb Raider. A tyjo, nevím vůbec, kde jsme skončili, protože je to docela doba, co jsem to hrála naposledy. Teď se věnu většinou hraní jiných her. Ohoho! Já jsem se ho hrozně lekla, ale šíleně jsem se ho lekla. A mama se zase někdo lekl mě, jak jsem zařvala, ale já jsem se ho fakt lekla. Proč to nám? Kde je plusko? Je to chci zapálené. Proč? Why? Why am I doing this? On je nějaký neprůstřelný. Nehořlavej. On nehoří! Už. Well, her! Teď něco vezmu. Náboje. Kryje se Larinka, se kryje. Nic nevidím. Šípy. Uhni! I'm not seeing anything. Jak ho mám zabít, jakoby? No, on už je mrtvý. Ty vole. Nothing. Tady se vezmu ty šípy. Bože. Tohle jste jsou všichni okradlení? Ne, cepínem, holka. Tamhle to není ještě. Opsky. Hezká hudba. Opsky. Tamhle nahoru nevylezu? Šmar, mě svědí hlava. Pardon. Nevidím. Chudinek. Chudinku. Už ho okrást? Jo. Proč to dělám? Animačka. No fucking way. All of you, find the chosen one. This one is mine. Oh shit. I've been waiting for you, girl. Hey. Já nevím, kde on je vůbec, tam. To mě zabije. A no, tak nic, no. Upsí. Já nevím, kam se mám schovat. Já se zkusím vzít na něj nějakou jinou zbraň. Ale tady je lano. Já musím k němu a cepínem. Asi. Kde je ten lano? Jak se tam dostat k tomu lanu? Shit, to fakt nevím. Fakt nevím, tak uvidíme. Tak už tak to prostě prosadám. Kurva. Kde je to lano? Kde jsem? Tady? Kde je to lano? Ukaž se. Jo. OK. Kvarinko, hop. Nestřílej tak nahlas, já nic neslyším. Ty vole. No hiding now. Oh gosh.
Tak teď já střílím. Co to je? What the fuck? Co to bylo? That was stupid. Že jsem to mačkala? OK. Zmačkala jsem 3 tlačítka najednou a vyšlo to. Cool. Tavara je sexy v každý situaci. Wow. Granátomet máme. I like it. Tady jsou nějaký náboje. Co mám dělat? What the fuck am I supposed to do? Okay. Tak to vlastně ne. Tím to taky ne. Vlastně ten tím granátometem pravděpodobně udělá boom. Se tam můžeš puškou ničit kovové překážky. To není. Kde on ten granátomet? Kde je? Já ho nepoznám. To je ono. Ne. Jo? Ne. To není ono. To ono. Ne. Já to zbraně nepoznám už. Já ji nepoznám. A možná jsem si to vyplýtvala. Tohle to rozhodně není. Jesus fucking Christ. Můžu tam nějak vylézt? Nope. Jo, počkat. Už to chápu. Myslím si, že nemají pušku. No jo, já nevím. A, už! Aha. On utekl? Nope. Kde jste, hajzlové? Já mám stejně nejradši ty šípy. Já jsem zabila toho hlavního, toho hajzla. Fakt by mě zajímalo, až budu bojovat s těma velkýma hajzlama. Oh shit, oh shit, oh shit. Come on, bitches. Já nevidím vůbec, ale... Zapal si to, vole. No, já tam nedostřelím. Shit. Já musím na ně s tím granátem a tam. Oh gosh. On tam je.
Já nedostřelím na ně. Úplně. Jo, dostřelím, wow. On spadl. Oni lezou dolů! Lezte dolů! Já se vás bojím! Ne, nestřílej na mě! Nestřílej na mě! OK. What is done is done. Tak já tady seberu ty věci. Fuj, tady byl to bohnusný. Nepřehledný. Ještě se mrknu, jestli tady někde něco není. Jsem něco nepřehlídla. OK. Šup, rozbij to. Nejde to? Ne? OK. Upsí. Nothing. Já mám plno? Já jich potřebovala... Oh shit, mě se nějak laglo, ale potřeba bych... tři nalezený součást. Potřebuju se dostat někam do hlavního tábora. Like really. A ten je tady. OK. Přejdeme tam. Jak se mi to laguje? Nelíbí se mi to. Pumpovací brokovnice. Vlepšení zbraně, zákopová brokovnice na pumpovací brokovnice. What? OK. Jeden dovednostní bod. Já bych chtěla být mistr s lukem. Já chci být mistr s lukem. Nemůžu? Ne. Fajn. Trhně za nohou. Tak, co tady? Orientační smysl. Skryté odměny. Já nepotřebuju skryté odměny. Vlastně doháje. Co k paním dvě další dovednosti? No, ká. Naučit orientační smysl. Je to pak k ničemu. Potřebuju výbava. Ne. Escape. Vybavení. Tak a jdeme na to. Zápalné střely. Wow, zápalné střely. I like it. Ono ta výstelka pažby. OK. A co je tohle? No to už nemáme. Každopádně já to tam půjdu pozbírat na zpátek. Tak šup. ...350 potřebuji. Proč to nemůže vzít? Proč to nemůže rozbít, když už ty kontináme součástky? OK. Tak ne. Tak ne. As you wish. A tam ještě skočilu. Tady ještě okrademe chlápka. Rozbijeme? Nebo ne? Nemusíme? Tady se mi to nelíbí. Ani ta hudba se mi nelíbí. Au! Oh. Shit. Nemůžu vzít tu bednu. Laro? Co je? Jo, granátový. Hm. Víš, prosím tě, ale dál, jo? Co je? Stay away from me. Ne! Sam! Sam! Stay back! Sam! We need to relax. Run! Do chřtánu ohněznou, setkej se sem. OK, já se s ní setkám. Možná uvidím, jestli na ní budu mít čas. Tady tu jsme, tady je nějaký lano. Hello! Hello everyone! Shut the fuck up! Oni je hledají, celou tu hru mě hledajte. Aha, tak špatně. Kam mám jít? Kam mám jít?
Takže jsem, where the fuck I am? Larin. Laryngitida. Kudy já se tam dostat? Boom? Já chci boom. Ne. Jo, tady jsem přelítla. Je tohle ocelový nebo není? A nic nevidím přes tohle. S granátovníkou, no jasně, že to musím prostřelit. Bože, nepoznám ty pušky, já na to nemám. To je tohle, že jo? Jo. Ne? Já nevím. Jo. Já tam nejdu. Jo, mám tohle. Ještě někdo? Já nevím, co to beru, tady tohle. Já potřebuji 350, abych si vylepšila. Další věc. Oh. Oh shit. Já ho nevidím. Oh my gosh, hajzle. Ještě někde? Tady. Skoř. Ještě někdo? Potřebuji šípy. Wow. Oh. Shit. Larinko, oh my gosh. Umřeli jsme. Tak ještě jednou, no. Co se dá dělat? Jen tam musím hodit granát, ona je hrozně moc. Si dělají ze mě prdel, že na mě... Dýchat. Utíkám. Přijdou za mnou nebo ne? To bylo dobrý, kdyby přišli. A tady je něco. Já jsem strašný srap.
A jde za mnou. Pojďte za mnou, kluci! I'm waiting. Ah, boom. Teď jsem to zapálila. Oni nepřijdou. Já tam budu muset jít. Tak to dobře skypal. Uteč! Varys! Varys to! What the fuck was that? Oh shit. Oh god. Heisel. Běž pryč. Ono to tady hoří! Vylez ty smrade. Oh shit. Oni přijdou další. Já musím obrat. Nic nevidím, ale absolutně nic. OK. I'm not scared! I'm not scared! Ah! Ah! Oh shit! Oh shit! Aha, umřela! Oh my gosh! Na potřetí? To je v prdeli, to je strašně těžký. Super tohle. What the fuck, řekl. Máme, ten tam ještě není. Už hoříš? Jep. Fajn. To je první skupinka. I don't like it. Oh shit. To nebylo dobrý. Oh gosh. Shit and fuck.
Já ho takhle nesejím, já musím šípat. No jasně. Svině to je. Já si myslím, že Larinka tady snese jenom pár rán a pak prostě je mrtvá. Já jsem se zamotala do všech tady kabelů. Tak mám co? To je brokovnice, ok. Oh shit, I'm hurt. Potřebuji šípy. A nebo tohle? Tohle. Jsem mrtvý? Dělá. Je tady barel. Oh gosh! Oh gosh! To jste v prdele. To je ta sekce, kdy vždycky umřu. Rozbouráme. Pojďte. Freaking bitches. Já to prostě proběhnu. Já jsem to prostě proběhla. Oh gosh. Nejenom, že jsou všude, ale to bylo úplně jasný, že mě zabijou. Ale dobrý, ale jsem tady. Oh gosh. Víte, že takhle rychle umře? Larinko, já si myslím, že to tady ukončím a příště budeme pokračovat tady úplně v téhle přesné části. Takže si mějte úžasně skvěle, krásně dejte mi palce nahoru, jestli se vám to líbilo, bylo to složitý, už je to prostě ke konci a bude to čím dál tím složitější. Teď mě akorát sundej. Mějte se. Ahoj.